Okurková sezóna? No ta u nás kdysi dávno dlouho nebyla. Tedy prý až do chvíle, než kníže Rastislav pozval na Velkou Moravu byzantské misionáře dva bratry. Já jsem ten Cyril, ale křtěný jsou Konstantín. A toto je brácha. Já jsem Metoděj a jdeme na Velkou Moravu s Okurkou. A Víro. To se stalo roku 863. Tehdy prý na Moravě ani Okurky neznali. A Víru? No tak Slované byli tehdy barbarský národ, neměli žádné řádné právo, žádné školy a vlastně ani skoro žádnou kulturu. Dokonce ani slovanské písmo ne. A tak Konstantin a Metoděj šli a šli, až došli do vesnice. Kde jsou? Halo? Neslyší, jo? Hola! Co tam hraholíte, holoto? Tak Konstantin vytvořil zcela nové a krásné písmo a nazval jej Hlaholice. Metoděj zasadil okurková semínka. Zatímco ze semínek rostly kulturní plodiny zvané okurky a z těch okurek další okurky, až propukla okurková sezóna, z Hlaholice se vyvinula cyrilice, která se stala základem pozdější azbuky. Ta se dodnes používá v celém Rusku, Ukrajině, Bulharsku i jinde. No a co vám mám povídat? Kultura byla na světě během pár týdnů. A co bylo pak? Okurky ty se snědly a hlaholice. V té Konstantin zapsal překlad Evangelia, aby tomu i našinec konečně porozuměl. To víte, sekat latinu to není pro našince jen tak. Ale se slovanskou hlaholicí to šlo našim velkomoravákům samo. Co je tohle? Okurka. A přečti tohle. Okurka. Když bylo po okurkové sezóně, založili u nás Konstantina Metoděj školu pro 200 mladých mužů. To, aby se v tom novém písmě naučili číst a psát a mohli se pak stát kněžími. Až sem sahají počátky naší vzdělanosti. Konstantin ve škole učil a Metoděj pracoval na úpravě zákoníku pro Moravany. Ten zákoník byl fakt dobrý, první pořádné a spravedlivé právo. Například je tam napsáno, zbavili se některá žena dítěte potratem, ať se 3 roky kaje o chlebu a vodě. Zavedli také bez svolení papeže slovanskou bohoslužbu. To byl docela jedinečný a odvážný počin. Však taky hned byli obviňováni z kacířství. Ty jsi kacíř! Já jsem učenec! A ty jsi heretik! Já jsem právník! Ale co? Konstantin s Metodějem si z toho nic nedělali a dál slovansky kázali a učili. Po celé západní Evropě se bohoslužby konaly v latině, čemuž ovšem obyčejní lidé nerozuměli. Tehdy jsme s naší slovanskou bohoslužbou předběhli Němce, Francouze, Angličany i další národy. Slované, žijící na Velké Moravě, slyšeli Boha mluvit ve vlastním jazyce. 4 roky na to se bratři misionáři vydali s těmi studovanými 200 muži do Cazihradu. Potřebovali je nechat vysvětit na kněze a protože sami neměli biskupské svěcení, nemohli je vysvětit sami. Jenže tam nastal převrat a císař Michael III., který je na tuto cestu vyslal, byl zavražděn. Bratři dostali pozvání od samotného papeže do Říma. Tak tu nabídku přijali a byli překvapeni, s jakou úctou se tam setkali. Proslulí šiřitelé křesťanské víry mezi Slovany. Papež jim dokonce schválil slovanskou bohoslužbu, což bylo něco nevídaného, protože za bohoslužebné jazyky se považovaly jen 3. Hebrejština, řečtina a latina. A nečekaně jim vyhověl i v dalších 2 žádostech. Tak vy chcete boží slovo kázat slovanštinou? Ano, staroslovenský, vaše svatosti. A Bibli psát ve Hlaholici? Ano, v Hlaholici. A prý byste ještě chtěli být biskupy, abychom měli církevní samostatnost. Tak děj se vůle, páně. Jistě, křesťanství sice na Velké Moravě bylo už před příchodem těchto misionářů, ale jak to vypadalo? Z Bavorska přišli misionáři, kázali cosi latinsky, nikdo tomu nerozuměl a nutili lidi, aby se dali pokřtít.
Když nechtěli, tak tasili meče. A to se pak lidé obraceli na víru. K tomu Frankové chtěli vládnout nad Velkomoravskou říší a stále s ní bojovali. Však také moravské ženy se činily. Přidali se k bojům a s kyjem v ruce strhávali nepřátele z koní a byli je jako žito. Metoděje, a to už byl arcibiskupem moravské diecéze, drželi němečtí biskupové v díře v klášteře Elvagen ve Švábsku v zajetí. 2,5 roku. Strčili ho do díry v zemi, kde na něj pršelo, sněžilo, seděl tam v mraze a málem zahynul. Jen děkoval Bohu, že slabší a citlivější Konstantin už nežije. Ten zemřel v Římě. 50 dní před smrtí tam vstoupil do kláštera a dostal jméno Cyril. A tak se mu říká dodnes. Nakonec se sám papež začal zajímat o to, kam se ztratil arcibiskup Metoděj. A když zjistil, že ho drží v zajetí, rozlobil se, sesadil odpovědné biskupy a zajistil Metodějovo propuštění. Stále ho někdo u papeže obvinoval z kacírství, že slovanská bohoslužba je nevídaná věc, měla by se zakázat. Přece se nemohou ti Slované tak vzdělávat, měli by pak příliš velké sebevědomí. A zvláště zlobil ten Viching. Pasovský biskup, který bažil pomoci a používal jakoukoliv cestu. Účel světí prostředky. A kníže Svatopluk mu věřil. Chtěl ho za nitranského biskupa, tomu papež schválil, jenže Viching nechtěl být pod mocí Metoděje, on chtěl být tím prvním. Tak psal falešné dopisy jménem papežovým, jednou, že prý papež Metoděje sesadil a jeho jmenoval arcibiskupem Moravské církve, pak, že je to šiřitel bludů. A Metoděj už byl starý a neměl moc sil na tento zákeřný boj. Před svou smrtí jmenoval svého přítele a učedníka Gorazda za biskupa Moravské církve. Jenže to neměl schválené od papeže. A tak Viching jen čekal na vhodný okamžik a vyžádal si u nového papeže Štěpána V. potvrzení, že on má být hlavou Moravské církve. No nakonec to nedopadlo nejlépe. Hned po smrti Metoděje byla slovanská bohoslužba zakázána. Boží slovo říká... Bacha, někdo jde sekat latinu! In nomine Patris et Filii et Spiritu Sancti. Všichni kněží byli nakonec krutě v mrazu násilím vyhnáni ze země a knihy napsané hlaholicí byly spáleny. Duchovní vládu v naší zemi převzali němečtí kněží. Bohoslužby byly v latině, takže se krásná zvěst stala opět lidem nesrozumitelnou. Čeho se tím ale dosáhlo? Slovanské písmo, křesťanská víra, vzdělanost, kultura a bohoslužba se o to více rozšířila do Polska, Bulharska, Srbska, na Ukrajinu a do Ruska. Toto dobré, co zde bylo zasazeno, bylo jako sazenice rozsázeno po celé slovanské Evropě a dodnes to roste. Jako ty okurky. Velkomoravský export na východ a jih. A co na Moravě? Němci sice mohli Moravanům a Čechům vzít písmo, kněze a slovanskou bohoslužbu, ale nemohli jim vzít jejich víru. Ta už totiž byla v jejich srdcích.